Já bych možná zeptal bych se nejdřív na to období, který tomu předcházelo. Pražský jaro se tomu říká, takový to uvolňování poměrů, určitý nádech svobody. Jak No jste tak, tady to vnímala? no tak my jsme to spíš vnívali jako v tom divadle, jo? Že už přestali být takový, jako, že když se řeknu třeba v jedné hře třeba rudá ústa, tak přišla nějaká zpráva, že se to nesmí říkat, že rudá jenom vlajka. Jo? A nebo když říkal suchý, to jsem chyběl, to jsem měl zarděnky, tak to taky nesměl říkat. Jo? Takže to jako nebyly tyhle blbosti a taky, že se jako trošku začalo jezdit taky ven. Jo? A nebyly, ty byly nějaký ty výjezdní doložky, ale prostě nějak to tak jako probíhalo už trošku jednodušejc. A právě proto teda vlastně taky na jaře v tomhletom roce jsem přijel Jean-Claude Carrière, což byl scenarista. Protože oni taky hodně se v té době jako tyhle ty, ta nová vlna, nebo jak si říkali, jo, tak oni prostě jezdili taky do zahraničí hodně, protože vznikly koprodukce, co já vím, s různýma zahraničníma producentama, který, já nevím, se chtěli podílet na těch českých filmech, protože vlastně to byl takový výbuch, že ta česká vlna, že prostě to měla úspěch teď v tom zahraničí, takže se začali zajímat takový šraký, takový prostě lidi zvenčí, jako napsaní scénářů, třeba spolupráci a tak jo. A právě, že ten Jean-Claude Carrière se, nevím, jako ty souvislosti už si nepamatuju, protože já jsem taky tady měla ty děti, že už čtyřletý, takže já jsem tak jako pendlovala mezi divadlem a těma dětma, takže jsem si se měla rodiče ještě, ale prostě tak jako jsem se musela taky starat dost. A Miloš teda právě jezdil taky jako dost často ven na ty festivaly různý a takhle, že. A to tady, to prostě, nevím, jak se seznámil s Jean-Claude Carrièrem, no nicméně se nějak dohodli, že budou psát nějaký scénář spolu. A takže on sem přijel jednou, přijel jsem po druhý a pak nějak asi byl jako nějaký pokus o nějaký psaní a nějak se mi to tady asi nějak tak jakoby nezdálo, tak ten kariér měl takový nápad, že by bylo dobrý odjet do Francie, že tam má někde nějaký zázemí na jihu, nějaký příbuzenstvo někde, co já jsem tak jako si pamatuju někde na jihu Francie a že by to bylo fajn, že by tam mohli v klidu prostě někde v té Francii psát a že by se mohli vzít sebou ty dva kluky, že tam jsou nějaký ty prostě nějaký to příbuzenstvo, že by se o ně starali a že by tam mohli někde na jihu té Francie jako v klidu prostě na tom scénáři dělat, no. Takže takhle to bylo, takže se domluvilo, že si prostě jednoho dne vzal Forman děti a odletěl s nima a s Jean-Claude Carrièrem prostě do Francie. A teď byla ještě druhá taková linka, byla, že Věra Chytilová připravovala to Ovoce stromů rajských. Jo. A nějak si mi vymysleli, že bych já v tom mohla hrát takovou tu roli té Evy, jo, kterou pak hrála paní Nováková, že, v tom filmu. A prostě to, tam byla právě nějaká koprodukce, nějaká paní Belgičanka, která do toho snad měla peníze jako na výpravu, na kostýmy nebo nějaký látky, Věra chtěla nějaký šifony, aby tam byly vlající látky a ty, tady v té době nebyl ten materiál, tak myslím, že něco bylo takhle kvůli těm látkám a tak. A mám nějaké fotky, že jsme dělali takové jako fotografie s Kučerou, jo, v nějakém Aťasu, jednu fotku takovou mám, jakože od něj ještě a někde teda. A prostě takhle se to jako tak, že druhá vlna byla ta, že Miloš vzal ty děti, odjel a další byl, že já současně s tím jsem právě s Kučerou, s Ester Krumbachovou, a teď nevím, ještě Věra nejela, ale ještě někdo, myslím, to jedno. Jsme jako letěli do Belgie s tím, že prostě tam na mě budou házet nějaký ty šály a že se budou vybírat nějaký materiál. Jo. To proběhlo, do té Belgie jsme jeli, děti byly teda ve Francii s Formanem a bylo domluvené, že až se budu vracet, tak z Francie přijede jeden náš kamarád pro mě do Belgie a odveze mě do Paříže, kde já pobydu třeba 2-3 dny, takhle jsem to proběhlo, vezmu děti a vrátím se s nima domů. A Miloš tam ještě zůstane. Jo? Takže tohle takhle všechno proběhlo, že já do té Belgie, tam jsme se zase krátce, asi 3 dny byli, udělali jsme to, co tam mělo dělat s těma, já už se to nepamatuju, jestli na mě házeli nějaký šály nebo nějaký šifony, to už nevím. No a potom prostě oni se vraceli normálně domů letadlem a já jsem přijel pro mě teda ten Jean, on se jmenoval Žerom Kanapa, byl to novinář a takový kamarád teda Formana, taky jezdil jsem do Čech předtím, takže jsme se znali. A tak přijel pro mě do té Belgie autem, no a jeli jsme
přes hranice normálně autem do Paříže. Měli jsme problém, protože já jsem tam neměla ten průchod přes ty hranice napsaný nějak v pase, že jo. Takže jsem letěla, takže tam jsme nějak se zadrhli na hranicích, ale celníci viděli, že s tím nic neudělají, tak to byl nějaký víkend nebo něco, že tam nebyly úřady které jako otevřený. No tak mě takhle odvez do té Paříže. A to tenkrát ten Jean-Claude Carrière bydlel blízko Pigálu v takové ulici, už si to nepamatuju, v takové uličce slepých přízemí, v takovém velkém bytě, plným takových starožitností, a tak bylo takový jako trošku, to znamená, bylo jako panoptikum, takový jako starobylý, a oni měli nějaký, snad poprodávali ty starožitnosti, tak to měli tam takový jako to bylo takový jako nestrašidelný, ale bylo to takový jako přízemní, málo světlo, takový byt, balíky rozlehly, ale takový zastrčený jako prostě v tom jednom domě tam. No, takže jsme tam asi tak 3 dny prostě byli s těma dětma a potom teda Miloš řekl, že tam ještě zůstává a že já teda letecky se s dětma vrátím domů. Tak jsem přeletěla, no a druhý den přišli Rusové. Prostě druhý den ráno, asi 17:30, najednou tady byl naproti Jan Roháč, tady jo. Ten režisér, kamarád taky, že jo, Miloše a to. A tak, no a to nebyl teda on, ale na nějaké 17:30 ráno, nebo já nevím prostě kolik bylo, někdo zazvonil telefon, jsme obsazeni Rusama, jo. A no a tak to se tak jako o tom mluvilo na tom jaře, že by třeba něco takového mohlo být, protože pak jako nervozita, ale nikdo tomu nevěřil, jo. Jako, že by se tohle takhle mohlo jako najednou stát, jo. No tak někdo volal ráno, už jsou tady, jako jo. No tak já jsem se vymotala, tak jsem zvonila naproti. Tam těm taky někdo volal, že už jsou tady, jo. Mezitím jsme teda slyšeli, protože tady bydlíme v Dejvicích, jak tady už hučejí ty letadla, přistávali prostě s těma tankama, že jo. No a teď jsme tady tak seděli, jsem říkala, teď Miloš v Paříži, já tady s dětma, že jo, o jeden den, kdybych tam byla se zdržela, tak bylo to bez problému. No takže jsem prostě tady, tak teď co budeme dělat, že jo. Tak jsme šli tam k Roháčovi, přišel tam ještě Pavel Bobek, ten taky nějak tady bydlel blízko, jak tam přišel. No a Janík typicky říkal, no co budeme dělat, odevřeme si whisky, ne? Tak prostě odevřeli whisky a řešili jsme, jako co bude, jak to bude, jo? Jako co si, nikdo nevěděl, co se bude dít, jo. No. No a tady to, jsme to koukali na to, jak přistávají prostě, no takže to bylo jako, že, no. Tak teď... Mi jenom, já bych se zastavil u té emoce, co vám běželo hlavou? No co mě běželo hlavou, že to je hrozný, že jsem prostě odjela, že to je smůla, no, že jsem tam měla zůstat s těma dětma, nebo, že jo, protože teď, já jsem tam měla rodiče taky, takže to bylo takový, jsem byla ty děti vychovávali vlastně taky, když já jsem hrála nebo byla na zájezdech, tak ty tady byly s těma dětma, že jo. A teď ty tady s náma nebydly, ty bydly na Starém Městě. A takže ty jako taky jako, že co bude, teď všichni jako vystresovaný, tak já už tady vlastně, teď jsem říkal, no tak já nevím, no věděla jsem, co bude, jo. Tak Miloš, ten se to dozvěděl takovým způsobem, to už o tom taky vyprávěl někde, pak o tom vyprávěl Ivan Passer, jo, a úplně vyprávěl něco jiného než Miloš, takže to, já nevím, jestli to vymyslel, nebo pamatuju si, že Miloš byl někde, já nevím, někde spal a taky mu někdo volal, prostě nějaký kamarád v té Paříži, co se tady stalo, že jo. No tak oni začal, teda on potom řešit, jako, jak ty děti, jak nás dostat jako zpátky, že jo. No to já nevím, co tam on organizoval, ale fakt je ten, že jsme tady byli asi, já nevím, kolik dní jsme to tady byli, no tak, já bych řekla 5 dní asi. A to bylo ten týden, kdy vlastně ještě lidi utíkali ven a nikdo je nechytil, jo, na hranicích, že prostě kdo šel, tak šel prostě. A my jsme si, no prostě my, on samozřejmě volal nějak, že se to pokusí nějak zařídit, nebo co, že se tam teda jako vrátíme. No ale já jsem, že jo, teď to ty rodiče, tak rozčílený všichni, tak teď jsem nevěděla tak nic lepšího, než jsem vzala ty děti. Až, protože jsme nemohli nechat samotný doma, že jo, tyhle ty kluky, tak jsme šli na Evropskou a šli jsme jako směrem ke Kulaťáku a už jsme viděli ty tanky tady, jak stály prostě na Evropský, že jo. A v kasárnách byli vojáci za těma břížema tam dole, jak jsou takový ty okýnka a říkali, paní, co tady děláte s těma dětma, běžte domů, teď tady už zastřeli nějakého člověka, jo.
teda, tak, no, tak já jsem to otočila, šla jsem, oni se chtěli pát na ty tanky, že jo, hlavně ty kluci, no tak jsme šli domů, ne, a teď, no a teď se to tak jako řešilo, že jo, tak já jsem pak šla někam, já nevím, se podívat dolů do centra, tam byly všude ty, takový ty, všude všechno polepený bylo, ty výkladní skříně, jako různýma legracema, že jo, jako všelijaký říkačky, jděte domů a všelijaký narážky prostě na ruský vojáky a podobně, no a lidi byli takový jako, tak se procházeli jako byli mě takový, jako mi to přišlo, jako že se tím bavili, jako těma třeba nápisama všelijakýma a byli takový jako střícný, jako navzájem si, jo, ale přitom jako nikdo nevěděl, jako jak se to bude dál vyvíjet vlastně, že jo. Teď já jsem nepřišla nějakému takovému zrovna, jako že by někde se někoho postřelili, jo. Takže to jenom byly takový, jako že jsme se to rozvěděli, že tamhle někoho zastřelili, tamhle. Akorát, že vím, že jsem s tátou jela někam ještě, já už nevím, jestli pro nějaký prádlo nebo co, a že tam někde byl opřený nějaký voják, který najednou vyskočil, začal na nás mířit, jo, tak táto to otočil, jsme pryč. Jo. Prostě jako byli tady dokonce na konci naší ulice, měli nějaký štáb tamhle dole u toho viaduktu, jo, a tam prej byli, jako, ale my jsme tam, já jsem je tam teda neviděla, ale tam prej měli nějaký štáb, no tak oni byli jako po té Praze nějak rozlezlí, teda si myslím, že jo. No a teďka asi za, já už nevím, kolik dní to bylo, najednou prostě, Miloš, jedou pro tebe ty Francouzi dva, jo, a prostě oni seber se a jedete do Francie, jo. No teď oni přijeli nějak odpoledne, nebo já nevím, jestli on mi to dokonce neřekl, nebo já už teďka nevím, jak to bylo. Prostě přijeli dva Francouzi, Claude Berry a ještě jeho bratr jeho ženy. Ve sportáku, nějaký, já nevím, co to bylo Porsche, nebo to nevím, nějaký prostě sporták, kde jsou ty dvě sedadla pro řidiče a vzadu lavička na kufry, jo. No a přijeli prostě odpoledne a moje rodiče sem k nám šli zrovna, jo, takže asi jsem to nevěděla, protože oni, to bych jim řekla, ať nechodí. No nebyly mobilní telefony, že jo, taky, no. Rodiče to měli namířeno sem a, no a teď oni najednou přijeli, teď já neměla francouzsky, že jo, anglicky blbě, jako honem, honem, zbal se, jedeme jako zpátky do Francie. No já jsem říkala, no já už mám, že jsem se vrátila o razítkovaný, ne, jedeme prostě, hotovo. No, tak za půl hodiny se zbal se a já za půl hodiny musím vyrazit, protože oni jeli non-stop z Paříže, měli toho dost, střídali se a musíme za hranicema být prostě do večera, aby jsme se mohli už vyspat hned v tom prvním městě v Weidenu nebo kde prostě. No tak já jsem samozřejmě vzal nějaký kufry, teď jsem do toho naházala úplně nesmyslné věci, že jo. Dětsky nějaký svoje vůbec nové, prostě za půl hodiny se zbalit, jako teď jsem nevěděla na jak dlouho vlastně, jo. No tak jsem něco naházala prostě. No a vyrazili jsme, jako teďka oni řídili, teď, jo, teď jsme byli nakonec naší ulice, jako, že jo, tak šli moje rodiče zrovna, na rohu jsme se s nima srazili, tak já jsem zařvala, ať zastaví, teda vylezu a říkám, oni koukali, a říkám, máme, my jedeme do Francie zase, a ona, a kluci, že jo, vzadu, a ona, no a kdy vás, uvidíme vás ještě, já jsem říkala, no to já nevím, teď mám začala brečet, že jo, no tak jsem říkala, no nedá se nic, ať oni pospíchali, už jedem, no, no tak prostě tak jsme vyjeli, že jo. No a jeli jsme na ty hranice, no teďka já jsem neřídila nikdy předtím, jo, takže já jsem jako věděla, kudy se jede na chalupu, protože tam naštěstí v Západočeském kraji máme chalupu, věděla, že jedeme tímhle směrem, ale teďka chyběly sedule, že? Všude, teď oni neznali vůbec tady jako Čechy a tohle. A tak teď já jsem jako navigovala, že kudy mají jet. Měli jsme na Beroun, že jo, tak to jsme jeli vlastně správně. No a někde u toho Berouna jsme se dostali, jsme jako dojeli kolonu tanků, který jeli do Plzně, jo, těch ruských. No a teď oni měli francouzský číslo, ne, sportáček prostě, my vzadu na té lavičce s těma dětma a oni dva vpředu. A teďka samozřejmě jeden tank zastavil, že a teď oni se museli sem uhnout, jeli nějaké auta naproti, no tak se zařadili mezi tanky, že teď jeden stál vepředu a ten druhý vůd jel. Ten říká, tak teď nás tady smačknou, nebo co bude, jo. Tak naštěstí se to nestalo, takže oni takhle jako předjížděli, jak to šlo, ty tanky dopředu, až je teda předjeli a jeli jsme teda na Plzeň, na Rozvadov, že to. No a přejeli jsme přes hranice, jo, na hranicích ještě jako teda sam ceněníci měli takovou jako střícnou náladu, že jo, a teď koukali dvě děti, dvojčátka, že jo, tyhle ty, a tak říkali, no a tak jako byste se vrátila, já jsem říkala, no já jsem přiletěla předevčírem a oni říkali, no jo, no, tak a na jak dlouho to chcete, jako, a myslíte, nebo tohle, já jsem říkala, no to já nevím, oni říkali, jak napíšeme na rok,
a jeli jsme přes hranice bez, už jsme měli vlastně vězní rouška, už byla jakoby, že jako propadla. No tak hned ve Vajdonu teda oni se složili tam do hotelu, že ušli spát a Miloš volal, nebo volali mu, že už jsme teda za hranicema, no tak on byl rád samozřejmě, jako že už jsme pryč odsaď a no tak jsme se tam vyspali, no a ráno jsme pokračovali do Paříže. No, samozřejmě za tu dobu sedět na té lavičce, že 1000 kilometrů, no, tak ty děti, ty pak začaly, mě bolí v krčku a mě bolí tohle a tamhle to. No a přijeli jsme večer teda do týhle toho bytu, tam u toho Pigálu, do tý, jak vedl ten kariér a prostě teď mi vyhrabali z toho auta, vystresovaný, že ty cesty, ty tanky a tohle to všechno. No a tam v tom bytě byl večírek, kde byla Delfin Seyrigová, nějaká slavná herečka, loni v Mariem Bádu, to byl nějaký slavný film v té době, tak ona tam byla jako taková hlavní star, jako jo, o pana kariéra, že jo, no a nějaký lidi, já samozřejmě vůbec věděla, kdo to byl, tohle to, možná tam byl i Buñuel, jo, prej Buñuel, pak jsem se dozvěděla, jsme nějakou dobu byli v Paříži, že mě chtěl do filmu, ale podmínka byla, že se musím za 3 měsíce naučit francouzsky. Já jsem byla nafoukaná, říkám, že v žádném případě, jo. Takže jsem mohla možná točit s Buñuelem, ale on byl ošklivý a mě se nelíbil. Takže jsem říkala, on mě nezajímá. To mi pak jednou někdo furt vyčítal celý život. No, takže jsme tam jako asi, no a tak jsme přišli do toho bytu, že tam Miloš už byl jako úplně v klidu, že jsme tam. Tam ta společnost rozjetý, že teď mi vyflusaný, no, tak jsme si tam jako, tak řekli, no tak tady ukázal jen pokojíček a tady jako, že si můžeme lehnout a tak, no a teď, a Miloš řekl, no tak jestli chceš, tak můžeš taky přijít jako ještě do, jako mezi nás, jako do té společnosti, no tak mě tam, na mě padla taková depka, jo, protože jsem si říkal, jako, byl to jako takový stres a najednou v té Paříži, jakoby, už to bylo dobrý, jakože už jsme tam prostě a už jako Miloš už tak jako v klidu, tak jestli chceš, tak můžeš taky jako přijít, jako, no. Tak jsem tam šla, no, teď jsem si nemohla s někým povídat, že jsem neměla francouzsky, Miloš se věnoval samozřejmě Delfin Seyrigový. No a tak, takhle to jako bylo, no. No a potom nám tam se byly asi 3 dny u nich a potom to prostě byl nějaký film zřejmě, který byl jako ten Claude Berry producent, jako měl být, jo, nebo ten jeho jak se to říká, bratr jeho ženy, to je švagr, no. Měl dělat, to byl ten Jean-Pierre Rassam a pak byl Paul Rassam a ten Paul Rassam jsem to ještě naživu, ale ten Jean-Pierre už umřel dávno, jo. A oni měli nějakou tu produkci, jakože to snad budou produkovat ten film, jako s Milošem. Já vůbec nevím, co to bylo, to vůbec nevím, jo, co to mělo být, nebo na čem pracovali, nevím. No a prostě mám takový pocit, že jo, tak tam jsme byli asi 3 dny, pak bylo potřeba nás někam teda přestěhovat, tak jsme bydleli asi jako týden zase u rodičů těch Rassamů, jo, což byli vlastně no tak kdo to byl? Araby to byli, jo. Arabská rodina, ale byli takový jako na vyšší úrovni, takový bohatší ty lidi byli, jo. Protože byt byl pěkný takovej. A oni byli, jestli byli na dovolení nebo prostě nechali nás týden bydlet jako v tomhletom pěkném bytě. No a potom nám sehnali v Neysirsen takový dům, jako je ten náš, ale jako družstevní třípatrovej. A nahoře měl zahrádku, jo. A to poslední patro bylo asi 5 pokojů nebo 5 místností a bylo v předsíně takový schůdky na terasu a tam byla taková jakoby tráva, nějaký zahrádka taková jako. A my jsme tam měli výhled jako na Eiffelovku a takhle ještě na levou stranu, kde bylo úplně takový holý pláně a teď je tam Pompidou centrum, jo. To bylo úplně pole jenom tenkrát. No tak to bylo takový jako fajn, že jsme tam jako takhle, ten byt byl fajn, no ale teďka bylo to u Boloňského lesa, Rý komandant Šarko, to se pamatuju. A no ale byl takový nobl jako dům, že, takže tam bylo všechno v tom bytě, byla tam pračka, bylo tam zařízení veškerý, taková malá kuchynka a jako takový jako salon a bylo to jako docela jako pohodlný byt, jo. A to oni nám pronajali prostě to, jako ta produkce. No a tak tam jsme se nastěhovali s těma dětma, Miloš tam byl nějakou dobu s náma. Ale krátkou. A najednou trada a zmizel do New Yorku, jo, do Ameriky. A teďka my jsme tam odstali jako sami s těma dětma. A teď ale než odjel, protože oni tam bylo spousta Čechů v té době, jo. Takže byl tam třeba Jiří Janoušek, který pak byl ředitel firmy exportu. A jeho máma
Věra Janoušku, já jsem si měla, tak ona dělala na Barandově střihačku a my jsme tam, Miloš se s tím Janouškem právě jako hodně stýkal tady, teda víš, jako když Miloš přijel, tak Janoušek už byl na letišti, jo, prostě to bylo tady pečený, vařený, ale jinak se neukázalo, když přijel Miloš, tak Janoušek tady prostě seděl u nás, jo. A ta jeho máma byla bezvadná prostě a ona, když on utek taky, tak ona rozvázala pracovní poměr na Barandově jako střihačka a měla kamarádku ve Paříži a chtěla být prostě s tím synem jediným z té Paříži, tak odjela taky za tou kamarádkou. A ta uměla francouzsky, ta Věra. A Miloš prostě zařídil, že ta Věra by mohla prostě bydlet s náma v tom bytě na tu dobu, kdy on tam nebude, protože ona, jak říkám, mluvila francouzsky dobře a pomohla by mi s těma dětma, jako jo. No a odjel prostě do té Ameriky. Takže já tam strávila vlastně 2,5 měsíce s touhle, my jsme jí říkali, ona pak byla zaměstnaná v semaforu a Jirka Šlitry říkal, vy jste taková malinká, jí říkal, já vám budu říkat cukřenka, a to už jí zůstalo, že jí říkají cukře, jo. A do dneška se řekne cukře, tak všichni vědí, že to byla paní Janoušková, ona pak dělala v kanceláři, jo. No tak s cukřou jsme tam prostě byli 2,5 měsíce, ona měla teda bezvadnou povahu, byla jako veselá, strašně fajn a hrozně pomohla s těma klukama, jako malejma, jo. No a peníze jsme jako dostávali tak, že jsme prostě šli do nějaký, když jsme jako potřebovali peníze, což jsme jako moc si nevyskakovali, ale tak jsme šli třeba 200 franků, nám stačilo na týden, tak jsme šli do nějaký kanceláře, to už tak nepamatuju, a tam nám dali nějaký peníze, no a zase jsme jako, a jezdili jsme metrem do Paříže, že jo, tam se ještě muselo 2 stanice autobusem k tomu boloňskému lesíku, chodili jsme do boloňského lesíka, no prostě jsme tam tak jako žili a čekali jsme, že se Miloš vrátí z té Ameriky. On jako se furt jakoby nevracel, jo. Teďka jsme byli jako ve spojení s Jirkou Suchým, který tu dobu taky odjel do Londýna, kde tam měl taky příbuzenstvo. Semafor přestal hrát a prostě všichni se rozprchli, jo, takhle. No a prostě byl v tom Londýně a občas jsme si teda nějak volali, nebo jak to bylo, a on mi jednoho dne zavolal a říkal, když to už jako bylo, máme to 3 měsíce jsme tam byli, to bylo vlastně v listopadu takhle, tak on volal a říkal, hele, Bůh to, já se vracím do Prahy, semafor začíná hrát, myslím 1. listopadu zrovna, a jestli chceš, tak se vrátit, a když ne, tak já prostě to chápu a prostě si zůstal venku, hotovo, jo. No a to přijel Forman, jako se vrátil konečně z té Paříže, ono to ještě, teda z toho New Yorku, ono to ještě bylo tak, že vlastně ještě předtím, než přijel, tak oni mě pozvali, ty producenti, na nějakou večeři takovou, jo, Lakupol se pamatuju, a prostě do mě, oni věděli, že já se chci už vrátit domů, jo, protože rodiče taky furt volali. My jsme mysleli, že rodiče by mohli taky vyjet za náma, ale je už nepustili. Jo. Když se to vyjednalo, tak už přestali pouštět ty lidi takhle přes ty hranice. Tak se to nepovedlo, nevyjeli, prostě zůstali tady, no a teď samozřejmě, kde už ty dětičky už neuvidíme a takový, že máma moje, no tohle. Tak teď já jsem říkal, no a teď já jsem říkal, tak já asi se vrátím taky domů a protože Miloš tam nebyl, že jo, teď ta Janoušková taky, ten Jirka sice tam byl, ale taky nebyl u nás údajně na návštěvě, prostě vždycky přinesl akorát špinavý košile, když potřeboval vyprat a ta se zmizel, jo. Oni tam všichni tak nějak vegetovali různě u nějakých lidí a to, byl tam Škvorecký, že jo, který několikrát přišel k nám na návštěvu a my jsme právě, jak jsme neměli moc peněz, tak my jsme kupovali takový jako mušle a takový levný věci a on zase bydl u nějakých Francouzů, kde do něj spali furt jídlo, jo. A takže on byl úplně, říkal, já už jsem úplně nemožnej a oni hrozně stolujou a já už to, tak oni pak přišli k nám na návštěvu a my jsme dělali jenom nějaký mušle a on na to nemohl zapomenout, jak u nás měl ty mušle a víno a nic jiného, jo, a prostě strašně mu to jako bylo jako fajno. Takže myslím, že tam bylo asi 2x, no chodili tam různý lidi, protože my jsme měli ten byt veliký a myslím, to byla nějak olympiáda taky v tu dobu a my jsme si počítali akorát televizi a dívali jsme se na olympiádu s tou Věrou a prostě ten Škácha, třeba ten fotograf, jo, tam byl s tou Štěpánou, já nevím, to byl takový, fotil taky Václava hodně. A teď bohužel umřel teda, to už je teda asi 3 roky. A tak ten se tam objevil, pak prostě takový lidi, kteří třeba neměli kde zrovna v té Paříži přespat, a byli to nějaký naše kamarádi, jo, tak my jsme je tam nechali spát, jo, někde prostě na gauči nebo si přesně pacák, ale nechtěli jsme zase, báli jsme se těch lidí v tom domě, aby neřekli, že to jako, že tam nějaká komunita, jo, a teď jsme potřebovali třeba sušit prádlo, že jo, a tam to byl takový Nobl, tam chodili černoši, zametali ulice ráno a tak, a nesmělo se tam jako lepší čtvrť, jo. Tak my tam za komínem jsme měli šňůru, aby to nikdo neviděl, jsme stušili prádlo, jo, a takový, no prostě, ale byla to legrace s tou Věrou docela.
A tak jsme se courali po té Paříži, pak jsme udělali takový pokus ty kluky dát do školky, a že by se tam učili francouzsky, tak jsme je odvedli do nějaký mateřské školky. A myslím, že tam chodili jenom jeden den. Když jsme si pro ně přišli, tak řvali, že už tam nikdy nepůjdou, protože ty Francouzi jsou takový ty děti, a to jsou takový docela jako takový hajzlíci dovedou být. A oni zjistili, že jsou tam nějaký dva, který mluví jinou řečí než oni, tak jim hned nabančili nějak, nebo nějak se tím, něco jim tam dělali, jo. Takže oni řekli, že už tam nikdy nepůjdou prostě. Takže jsme měli zase doma, takže my jsme chtěli do Paříže, jak jsme furt ty děti táhli za sebou, jo. No. Takže a tak dále, no. No, takže no a oni prostě pak mě pozvali tedy do nějaké jako večeři a já jsem pochopila, to ještě než jsem už vrátil, že mě přemluvili, abych tam zůstala, jo, jakože abych prostě do Prahy už nejela, abych tam zůstala. Protože oni nám půjčovali taky spoustu peněz, jo, na to bychom mohli jít. A Miloš, nějak mám pocit, z nějakého důvodu se jim mu do toho filmu nechtělo. Jo, takže oni prostě chtěli, aby se jim vrátili peníze, podle mého názoru, aby Miloš s nima natočil ten film. Jste byla taková pojistka. Já jsem byla jako pojistka, jako trošku rukojmí mi to přišlo, no ale jako nikdo na mě zase jako nějak moc netlačil, on to byl jako pokus mě přemluvit a já jsem prostě říkala, já jdu prostě do Prahy. No pak přijel Miloš, já jsem říkala, co teda budeme dělat a on ještě předtím jsem s ním naposledy jel do, byl nějaký festival v Londýně filmový, tam byl pozvaný a já jsem mu říkala, hele jako ty furt jezdíš sám na festival, já chci jet taky na festival s tebou jako manželka. No jo, tak jsem s ním jednou jela do toho Londýna. A v podstatě to byl blbý, takový nějaký celý, nevím, prostě to byl nějaký blbý. No a vrátili jsme se zpátky, já jsem říkal, tak co teda budeme dělat, protože semafor už suchý se vrátil do Prahy a tady, že bude prvního, už se hraje tady v listopadu. A on mi na to řekl, a to teď to on nikde neříká, to mi štve, jo, že on na to řekl, dělej si, co chceš, ono to nebude tak horký, jako tady v Čechách, to řekl. No, tak když to řekl, dělej si, co chceš, no a přitom 2,5 měsíce byl pryč vlastně ani, tak my jsme tam žili dobře, jako jo, jako tou cukřou, ale jako byl pryč prostě v New Yorku, tak jsem si říkal, no tak do toho rodiče, který brečeli, protože už děti nikdy neuvidějí, do toho začal hrát semafor, suchý se vrátil, začali se vracet lidi domů, že jo, některý zůstali venku, ale hodně se jich vracelo. No tak on řekl, ono to nebude tak horký, no tak já jsem vzala děti a vrátila jsem se domů, no. Začala jsem hrát v semaforu, že jo, no a on teď píše, jako ona chtěla hrát divadlo a ona nechtěla být v domácnosti a takový keci. To mě vždycky naštve, jo, tohle, protože já jsem v domácnosti, kdyby on byl takový klasický prostě tatínek, který by chodil s dětma třeba někdy do parku, aspoň jednou za rok, tak proč bych jako nezůstala v domácnosti, ale to bylo, on byl festivaly, prostě co on chtěl dělat, novináři a rozhovory a filmy a herečky a nevím co. No a já měla dvě děti, s kterými jsem denně musela chodit do parku, že jo, od dětství úplně teda jako až rodiče mě teda pomáhali, jsem byla na zájezdě v divadle, ale jinak jako to bylo takový, že on si jel po svý lajně a my zase tady jako vychovávali ty děti, jo. No, pak zmizel teda vlastně definitivně. Pak přijel ještě jednou, nějak v 69. No a pak už vlastně ne. Pak už jsme tady zůstali sami. On byl venku a až někdy, já nevím, který roce to bylo, tak 76 asi. Já jsem tady pak měla takového přítele, tak fotografa příšerného, budu říkat jméno radši, a takového steklouna. A prostě jako jezdila jsem do Jugoslávie v létě třeba na dovolenou, jo. A najednou bylo jako, že je to není v souladu se státním zájmy a nepustili mě do té Jugoslávie, tak jsem říkal, tak to je divný, že jo. Tak no a do toho prostě bylo, byly Vánoce, měl vždycky volna Vánoce a co děláme a tak. A to tady byl ten, tady jsem měla toho pana Kratochvíle, to jeho syn, tenhle ten, který se taky jako, ten tady žíval něco v semaforu, jak jsme se seznámili, no tak prostě tady za náma začal žít jako na volný noze, tichonko. A takže tady s náma jako žil a byl zábavný a prostě hrozně moc udělal pro ty dvojčata, protože tady tak jako hodně suploval teda toho Miloše, jo, protože on byl takový jako, že nebyl moc ambiciozní a dělal takový projekty jako takový zábavný, všechny v té paletě vlasti, kde se dělali takový, já nevím, jestli o tom něco víte, takový jako projekty zábavný, to byla parta z FAMU a takový umělecká parta takových lidí, kteří prostě hrali hokej, založili si klub Paleta vlasti a dělali takový zvláštní všechny večírky zábavný a tak dále, jako rally různý a já nevím, takový jako zábavný ty, no a
A prostě takže on již do naší rodiny se zapolu tady, takže tady to nastalo takové docela oživení. Což samozřejmě jako se dosah i Miloš. Jo. A to je takový paradox, že v podstatě Miloš byl rád, protože Miloš znal otce tohoto Kratochvíla, což byl Václav Miloš Kratochvíl, který byl rektor na FAMU, čili že podepisoval Milošovi teda, ten, to, jak se to říká, ten závěrečný absolutorium. Václav Miloš Kratochvíl, spisovatel a historik, a jeho syn se nastěhoval do naší rodiny a tady pomáhal prostě s výchovou dětí. Jo. No a pak byl nějaký ten, já nevím kolik... To je to jméno, který jste nechtěla předtím zmiňovat? Ne, to byl jiný, to byl, tenhle ten pán byl důležitý, tam to byl nějaký jako nebo trava. To jenom kvůli tomu, že mě nepouštěli najednou ven, jo, jsem to říkal, ale jinak to je jedno, to tam nemusíme ani zmiňovat, jo, prostě mě nepouštěli najednou ven. No a teď se tady byl tenhle ten, no, tak já jsem říkal, já nemůžu, mě nepouštějí ven, že jo, jako nemůžu nikam vycestovat a pak jsem si říkal, no, já to zkusím nějak, teďka nevím, jako v tom pořadí, jak to bylo, jestli, no muselo to být nějak, že jsem se nějak proti tomu jako ohradila a napsala jsem, teď já jsem potkala nějakou kamarádku v tramvaji a řekla jsem jí, že nemůžu jezdit, že nemůžu vycestovat. A ona říkala, já jsem taky nemohla a napsala jsem na ministerstvo vnitra dopis, že nevím proč, že jsem nic neudělala a oni mi to povolili. Tak já jsem to asi udělala taky takhle, jo, si myslím. Protože jsme si nějak domluvili, že tenhle ten Kratochvíl s Ivou Hercíkovou, spisovatelkou a já, že byl nějaká akce v Paříži, nějaký divadla, nevím, co bylo tenkrát, a že bychom tam na to jeli, my tři, o Vánocích. Že bychom jeli jako 25. a jako do Silvestra, že bychom byli v Paříži. No a já jsem říkal, mě nepustěj, no a oni mě teda to jako dali, tu vězní rožku. No a Miloš byl na Štědrý den, jak měl ve zvyku, a říkal, co děláte? A já jsem říkal, no my jedeme do Paříže. A to jsem měla v úmyslu bydlet zase u toho kariéra tam v té ulici, jak jsme tam. A byla jsem naivní a hloupá, jo, nebyly mobilní telefony a měla jsem nějaký telefon, nebo to už nevím, jak to bylo přesně. A on mi říkal, no jedete do Paříže, já jsem ale v Paříži, jo. Jo, takhle to bylo. Já jsem ještě řekla, že se nehodlám stýkat s mým manželem tomu, na tom ministerstvu vnitra, že sice asi kvůli němu nemůžu vycestovat, ale že se nehodlám s ním stýkat, že jenom jedu s kamarádem do Paříže. A on mi volal a říkal, já jsem ale v Paříži, jo, a už jsem to měla povolený. A já jsem říkal, no to je výborný, jsem říkal, že se tomu nebudu stýkat, je to v Paříži, no tak jsem říkal, na to se vykašlem, jedem, že jo. A on říkal, no a kde chcete bydlet? Já jsem říkal, no kariéra, ne? A on říkal, no prosím tě, on už tam dávno nebydlí, on se přestěhoval, jo. Tak počkej, já to zařídím, jo. Tak pak zařídil bydlení u toho Rasama, u toho producenta jednoho, jo. No, tak, no tak my jsme vyrazili do Paříže, teda to už se toho ale jakoby netýká, jo, to 68. roku, no. Tak my jsme vyrazili do té Paříže a teďka bylo setkání, no a teďka jsme šli na tu adresu, kterou on zařídil, jako tam budeme spát, tam nikdo nám neodevřel. A tak tenkrát jsme nějak řekli, co budeme dělat, teda, jak jsem našla číslo toho kariéra, teda. A Miloš tam byl zrovna na nějaký večeři ještě a řekl, tak počkej, teď jde do drugstoru na Champs-Élysées, já tam přijdu. Tak jsme se sedli do toho drugstoru, on tam přišel, to se pamatuju, že měl takový kožich s koupem navrch, jo, tam nikdy nevěděla na něm. A přišel s tou svojí jako přítelkyní, měl takovou, ona se objevila v tom Koukačím hnízdě, tam je vidět v jednom záběru. A byla to taková manekýna, bývala taková jako kamarádka. No a tak s ní přišel do toho drugstoru, takže bylo setkání teda mýho muže se svojí milenkou a já s Kratochvílem, jo, a Hercíková. No a bylo takové, ale hrozně fajn, tak oni nám zařídili nějaký hotel, ale předtím, že jdeme teda ještě ke kariérovi na večeři, tak jsme tam prostě ještě s nimi strávili tak jako docela pěkný, jako boží vlastně. No a byli jsme s nima tam asi teda ty 3 dny v té Paříži, takže my jsme pak šli do Crazy Horse Salonu, byli jsme na večeři s Lino Venturou, takže to bylo takový jako docela šťavnatý, že jsme si to s tím Formanem tam potom užili, jako jo. No a pak jsme se, on tam ještě teda zůstal, říkal, kdyby jsme něco potřebovali nebo něco se dělo, takže se na něj můžu spolehnout a všechno. No a vrátili jsme se domů, všechno v pohodě, no a já jsem přišla potom asi za půl roku do jednoho stavu. No a to už se potom řešilo, jestli teda rozvod nebo nebude rozvod, nebo co bude. No a nakonec to dopadlo tak, že rozvod nebude, teď
že Kratochvíl jako musel přiznat ovcovství, že Miloš mě musel jako zažalovat jako manželku, a tak to proběhlo takovým zábavným způsobem, že teď nás rozváděl ještě Láďa Jakim, právník, který hrál Černýho Petra, jo, ve filmu Černý Petr, a ten nás rozváděl, takže to byla taková legrace. Miloš zaplatil asi $300, že mě za tu žalobu u soudu Kratochvíl řekl, že to je jeho syn, tak řekli, jo, tak se bude jmenovat ne Forman, ale Kratochvíl, jo. No a bylo to vyřešené, takže ten si z toho dělal legraci v Americe, že má třetího syna bez práce. Takže no, když se teda narodil jako Forma. No, takže takhle to proběhlo, no, od té doby vlastně jsme se nevídali nějakou strašně dlouhou dobu a nakonec dopadlo to tak, že prostě Miloš dostal, my jsme se vlastně, já jsem byla asi třikrát v životě v té Americe, jednou ještě, když jsme byli jako manželé, a pak jsem tam byla těsně před tím rozvodem nějak ještě, mezi tím ještě jednou jako nějak třikrát, no a teď jsem tam byla po čtvrtý a vlastně to bylo takový zábavný, že to bylo 21 let, kdy jsem tam byla naposledy, kdy jsem byla v Connecticutu a viděla jsem, jak tam bylo tenkrát, jako, že tam byl ten zahradník, a no a teďka to tam vypadá trošku jinak, už to tam takový jako zahradníka nemají, mají tam nějakého jenom pomocníka. New Yorkský byt je pořád, v 30. patře do Central Parku je krásný výhled, tak jsme si to užili i tam. Jo. Martina byla v pohodě, myslím, že jsme si docela padli do oka a jako jsme usoudili, jsme všichni rádi, že o Miloše dobře postaráno. Jo. No a Miloš je roztomilej, tak nějak bych to řekla, jo, že jako si to tak užívá, jako to stáří, no, sedí si tam, kouří si doutníky a Martinka ho obskakuje a tak my jsme se tam prostě takhle jako, takhle jsme se viděli teďka. Ještě bych se zavolením vrátil k tomu 68. No. Je mi jasný, že vy jste se potom, to se někde píše, že jste se vlastně v těch 20 letech viděli, asi čtyřikrát, no, mezi tím 68. a 89. A teď mi jde o drby, ale jde mi o ten fakt, jaký vliv ta společenská a politická situace, která tady byla, měla na ten konec toho manželství nebo toho vztahu? No tak a hlavně to, že prostě mě tam nepouštěli, jo. Že oni toho Miloše jako nikdy neodsoudili, aby z něj udělali emigranta. Protože my jsme tady byli jako rodina jeho, jo. Tak oni to nemohli udělat, protože náš táta byl prostě v Americe, jo. A my jsme byli tady. No. Já jsem třeba s tím Kratochvílem tady, no ale nebyli jsme manželé, že? Tak tady byl prostě nějaký pan Kratochvíl a to. A jako takže, a teď oni nevěděli, on Miloš jednou říkal, čuče, oni nevědí, co, jako, jak mě mají zařadit, že plno lidí jako řekli, to jsou emigranti a už jsem třeba nestěl. A Miloš to měl takový, jako, oni ho dokonce sem lákali, jak jsem se dozvěděla, že se mu jakoby nic nestane, když sem přijede, jenomže on tam už byl zadlužený, protože tam nemohl, on čekal na kukačí hnízdo, že jo, a který to trval nějakou dobu, než vlastně to bylo ty práva, měl Kirk Douglas, jo, a než je pustil a než se to všechno vyjednalo, že kdo to bude dělat a tak, ten Zajenc dělal tu produkci potom, tak oni prostě to nějakou dobu trvalo, takže Miloš to taky říká v tom svém filmu, že bydlel v tom hotelu Chelsea a že tam byl asi 3 měsíce, jako, nebo půl roku tam bydlel zadarmo, že tam byl ředitel, který tam si nechal bydlet, jo. No ano, my jsme tady si žili svůj život, protože co jsme měli dělat, jo, tak on byl tam, jsme se nerozváděli, prostě já jsem si hrála v divadle, tady jsem měla rodiče, měla jsem tady děti, no, tak jsem se vždycky zavolali, jako co je novýho a to, no tak prostě jsme se rozdělili a mě tam prostě nepouštěli, no až potom, když on měl dostat Oscara, že jo, tak najednou napsal tomu Obzinovi, napsal mu prostě, že by chtěl být se svými dvěma dětmi na tom Oscaru, no a to bylo tak jako nemyslitelný úplně, že by tam někoho takhle pustili. No a ten tu kopii toho dopisu mi poslal, jo, a ze slovy zařiď to, zavolej tam a tě pustěj, no. Tak já zavolal na ministerstvo vnitra, tam bylo jako slyším, jo, já říkám, já chtěl mluvit s panem ministrem, no tak bum, že jo, zavěsili, jako, tak jsem volala furt, až teda mě přepojili do sekretariátu, tam to vzala nějaká sekretářka, já jsem jí to vysvětlila, jako, že má Forman dostat Oscara, že tam teda poslal dopis a ona říkala, jo, já mu to tady pan minister má na stole, říkala, já to teda ještě přistrčím, aby si to jako všim, jako. No a pak asi druhý den někdo volal, jako z pasovky, kdo jede s těma klukama do Ameriky, jo. No a já jsem měla představení, já bych se mohla možná taky jet, jo.
ale říkal jsem si, já mám představení, tak ať tam jedou kluci a můj otec, který v životě nebyl v zahraničí. Tak otec, co byla to, do dneška to nelituji, protože táta to žil až do smrti. Táta neměl oblek na to nic, jo. Oni prostě letěl s nima rovnou do Hollywoodu. Tam, no, že to prostě pak vyprávěl, nebo jsme to slyšeli od táty. Čekali tam lidi, publicity, že jo, prostě na Oscar, na toho, na kukačí hnízdo. A tak jim šli půjčit nějaký obleky, prostě, aby se mohli zúčastnit ceremoniálu. A otec poprvé měl na sobě smoking, že jo. Kluci dostali malý takový smokingy, fyžička, no a pač letěli celou cestu a hned ten den to bylo, že jo, večer. Tak byli úplně vyřízený, takže ve chvíli, kdy dostal Miloš Oscara, tak oni byl záběr na dědu, jak sedí v loži a na něm spí ty dvě děti, jako jo. Takže to bylo jako v tom, já jsem pak viděla ten sestřik z toho Oscara, že jo, kde dostal teda to kukačí hnízdo a ty kluci tam spali. No tak pak je vytáhli a postavili jak ty soše, že jo, a už to bylo jako už je, a oni tam tak koukají, prostě byli úplně zpitomělí, protože 12 hodin letu a šup rovnou na Oscara, že jo. No. Zase zpátky k tomu 68. Vy jste z té Francie tehdy asi neodjížděla, že se s Formanem vidíte naposled. No to určitě ne, on tady pak ještě byl jednou. Bylo vám to jako ženský, no, tím, že ten vztah potom tak vlastně rozvolnil, no, po tak, telefonu? No, tak nějak, no. Prostě jako jsme se nikdy jako neřekli, že už jako končíme, jo. To jako já jsem tam pak ještě byla, protože tam to probíhalo trošku tak jako, že jsem tam byla teď jsem tam byla jakoby naposledy, tak před těma 20 lety, tak jsme nebyli rozvedený samozřejmě a on tam vždycky měl Miloš nějakou přítelkyni, jako jo. Takže jako jsme chodili třeba do divadla ve třech, jako jo. Takže, no já jsem tady měla tu Kratochvíli, tak já jsem nemohla, teď jsem měla ještě vlastně dítě tady s Kratochvílem, tak já jsem jako nemohla nic říkat, jo. Ale my jsme se jako... Ne, to nemyslím o tom období potom 70. 80. let, myslím o tom 68. No, to se to Francie, samozřejmě jsem si normálně myslela, že sem přijede, že až to tam vyřeší, natočí film, nebo nevím prostě, že nebo si to tam nějak prostě vyřeší, že to nebude dělat, nebo se vrátí, že jo. Jenomže tady najednou ten nesměl dělat, že jo, Menso to měl zakázaný, úplně, pak jsem se rozdělala, že já taky nesmím točit, jako herečka mi to bylo jedno, protože já nejsem žádná herečka, že jo. Jsem tady měla dvě děti a dělala jsem si třeba svoje nějaké výtvarné věci, jo. Ale já nejsem, jako bych na tom byla závislá, no a on, tak, ale jako, já jsem tady měla pletací stroj, pletla jsem, šila jsem, pro celý barák tady jsem dělala jsem různé věci, umím šít a tak jsem dělala, co jsem uměla, tak přivydělávala prachy nějaký, no a jezdili jsme na zájezdy s divadlem a nebylo moc peněz, no. A Miloš mě posílal nějaký peníze z začátku, ale málo, že jo, čaky neměl a tak posílal trochu víc, ale nikdy jako, že by nějak nás rozmazloval, to se říct nedá. Říkáte, že vždycky volal na Štědrý den, no, volal pak už jako ne. Nejdřív volal na Štědrý den a pak už to tak jako opadlo. Pak to už... bylo jednou za rok fakt jenom telefonu? No já nevím, jo, tak mobily nebyly, že jo, tak já jsem spíš volala jako jemu, když se něco třeba tady stalo, že umřel Šlitr, no tak já jsem mu volala, že jo, nebo já jsem mu volala prostě na jeho účet jsem volala vždycky, že jo. No to bylo složitý, to trvalo vždycky, než to přes ten kanál tam někde prostě to ozvalo, že jo. Takže to nebylo, to bylo takový všechno těžší, no, protože hlavně ty mobilní telefony nebyly, že jo. Ty to nahrávali zase určitě všechno, co se říkalo, že jo, to já nevím. Jak jste říkala, že on se vyjádřil, že tady to nebude tak horký. Ano. Kdy myslíte, že mu došlo, že to tady docela horký je? No tak já nevím, kdy mu to došlo, to by se musel zeptat jemu, jeho, jo. Že, tak on se vrátit nechtěl, jo. Tak asi k tomu měl nějaký důvod, protože tam jezdili pořád lidi ven a pořád říkali, ten nemůže už dělat, tenhle tomu zakázali, Juráček, že já nevím, prostě Chytilka a tohle, tak to Chytilová tam taky byla na nějakém festivalu, že, tak oni se vždycky sešli, ty lidi vždycky si to řekli, že jo. Nebo když pak Miloš tady točil toho Amáda, tak bydl tamhle u Karlova mostu, tam u těch třech pštrosů, nebo jak se to nejvím, jak se tam jmenuje ten hotel. No tak tam Menzel tam za ním byl, že tak všichni prostě, on byl velice dobře ve obraze. No a tenkrát dohlídil ještě Fízlové, že když točil toho Amadea, tak oni mu řekli, jo prostě, ale vy se nesmíte stýkat, dali mu seznam lidí, s kterýma se nesmí stýkat, jo. Teď tam byli kamarádi nějaký, který mu to pak nikdy nemohli odpustit, jako, a on řekl, nezlobte se, já chci natočit ten film a já prostě jsem mi to slíbil, a tak nezlob se, ale musíš to pochopit, uvidíme se někde jinde, a to někdy lidi to nepochopili. Takže on věděl dobře, jako, oni ho tady hlídali,
Měl dva fízly, co já si pamatuju, který ho vozili autem, jo, střídali se a řekli mu rovnou, hele, my jsme fízlové, tak před náma nic neříkejte, aby jsme s tím neměli nějaký problémy a já nevím, my bychom to museli jako to. No tak se s něho dom. Jeden zůstal psa, on jsem přijel se svým psem, že jo, s labradorem, měl velikého černého labradora a hned ten jeden řidič dostal toho labradora, aby s ním pojezdil na cvičák, zatímco Miloš bude točit, no takže tady potom z toho byl nějaký zájem o štěňátka, tak jsme pak měli taky štěňátko. No a takže vznikly labradoři u nás tím, že tady Forman točila Máda vlastně. Na tenkrát bydlo takových babiček na tom pod hradem, tam tomu dojednal ještě ten režisér Sís, jo. Tak to byly nějakýho známý, jaký dvě babky, které bydly nad indickou ambasádou v takovém barokním domečku, tak on tam měl výhled na Ledeburský terasy a měl tam krásný takový barokní pokojíček a taková předzahrádečka tam byla malinká a tam ho taky fízlovali v té zahrádce, jo. No a to bylo jako hrozný, takže on věděl dobře, jako, že to tady není úplně jednoduchý, no. No, takže on to věděl všechno, tak lidi jezdili ven, sem tam a to tady se vědělo, kdo nesmí, co udělali, co komu udělali, co komu zakázali, že jo. Šťourali se tady, já vím, co udělali se semaforu, že jo. No. Takže blbost, prostě něco, tam furt někdo seděl, kdo... Tam byla akorát ta výhoda, že když to někdo zakázal něco, tak tam byl zase druhý, který chodil rád do semaforu, ten to zase povolil. Jo, takže tam to bylo vždycky, jeden to zakázal a druhý řekl, ne, bude se to hrát dál třeba, jo. Tak já mluvím s panem Suchým, no. to si necháme právě. No. Dobře, no. Jednou jsme nehráli taky kvůli nějakým, já nevím, protože se tam někomu něco nelíbilo, tak jsme nehráli asi týden, no. No taky to bylo jasný, my jsme v tom ale uměli chodit, mně to přijde tady, jo. Tady jako, my jsme nebyli, teda já konkrétně jsem nebyla postižena, jako třeba některý lidi, kteří na tom byli závislí třeba úplně jako, že jim to zničilo celý život, jo. Protože já jsem tady měla dvě děti, já jsem naopak žena z domácnosti, to, že jako on říká, ne, ale ještě stíhám další věci, jo, což třeba jiný ne, jo. Já jsem měla zahrádku tady v zahrádkářské kolonii, takže jsem měla spoustu meruněk zavařených. Tam, takže pletla jsem, jak říkám, šila jsem, tenkrát se nosily ty šortky, tak to jsem popšila celý semafor, opletla to, všechny holky nosily šortky ode mě, jo. No a tak jsem si takhle taky přivydělávala tady a tak, no. Já jsem taková, jako, že jsem byla schopná si dělat víc věcí, než jako jenom prostě hrát to divadlo. Ale to dělat tam a pro rodinu teda to chápu, že zase až tak jako nebyl. Ne, vůbec. Ne, až tak, ale vůbec, jo. A jako, on šel třeba do parku, do Vojenových sadů, šel jednou s náma, to jsou nějaký fotky z toho, ale jenom proto, že tady byli nějaký novináři a chtěli ho vyfotit někde, tak on jako šel s těma dětma do Vojenových sadů, ale jako vím, že se třeba chodilo na Silvestra třeba k Verichovům, jo, že tam vždycky šla jako parta lidí a já jsem tam nikdy, nikdy nevzal, jo. A pak jsem tam jednou byla u Vericha na návštěvě jenom s ním. A Verich říkal, paní, proč nevemeš paní Věru k nám někdy na Štědrý den? A Miloš říkal, teď jsem nesmíš ženský. A on říkal, to není žádná pravda přede mnou. Teď tady je takových ženských, třeba Stala Zázvorková. A on říkal, to není ženská, říkal Miloš. No. Okay. No, já vám no tak je to takový, jako já vám nebudu nějaký pocit moc tady říkat, protože já jsem to brala tak jako... Pragmaticky. Jako, mělo by, zaprvé mi bylo 24, takže jako... Jako v těch 24 bych se zabývala nějakýma, jako, jak to budeme. Já jsem tomu věřila, že se prostě vrátí zpátky, no, až potom postupem času, ten Kratochvíl k nám přišel, to bylo, nevím, po 3-4 letech, kdy jsme byli sami, jakoby, s rodičema, takže pak už to bylo fajn, že jsem někdo, on taky byl v semaforu, že on tam režíroval něco ze Suchy, začalo se tam něco režírovat a no a prostě pak, když se zjistilo, že spolu máme takové jako sympatie, tak nějak se to celý rozsypalo prostě, no. Tak to skončilo a já nevím prostě. Jasně.